přestal mluvit s lidma. Už se baví jenom s výstrojem a s hokejkama. Hezky pružíš, holčičko, hezky. Je to největší trauma Luboše mýho života, ještě větší trauma, než když jsem tenkrát v sobě slavě na soustředění strčil v bazénu ptáka do té hadice vodským ruchu. Luboši, to je Leo Buras. To je ikona party. Já už takovou nikde nepromluvím. Luboši, nikdy v životě nezvuk se na mě. Tvoje lahev nám vždycky bude smrdět od plastu a tvoje lahev nikdy nevymiju, nikdy. Já bych tomu řekl jenom jedno. Hokej prostě někdy musí počkat.